Čauko, vítejte u nejnovějšího dílu Honza Clear Podcast. Mým dnešním hostem je Erika Zajacová. Silná máma, čtyřleté Vicky, která ve volném čase zvedá velké váhy a občas to jde prodat na soutěž v silovém trojboji. No a k tomu je studentkou regenerace a výživy ve sportu na magisterském studiu v Brně na Fakultě sportovních studií. Věřím, že vás tohle povídání plné selského rozumu bude bavit. No a holky, this one is for you. Vy mi pomáháte. Vy reálně tlačíte Honza Clear podcast všude do světa. Ten podcast má sledovanost 75% u kluků a 25% z vás jsou holky, ale pokud jde o šerování tady toho podcastu na Instagramu, v Instagram Stories, přes Spotify, tak právě vy holky šerujete 90% těch příběhů a jenom 10% příběhů je od chlapů. Vy šíříte můj podcast a já se vám mohu odvděčit právě tak, že budu holky, ženy, vás zpovídat častěji a častěji. Moc děkuju. Taky děkuju dvěma sponzorům mého podcastu, kterými jsou Foodu Bratislava, veganské bistro pro masožravce Brně. Teďka během koronaviru si můžete u nich vyzvednout obědový menu anebo si objednat cokoliv přes aplikace Volt a Bistro. Kde můžete taky dál nakupovat, tak to je prodejce nejkvalitnějšího oblečení ve světě kulturistiky a fitness, kterým je e-shop www.fitnesshouse.sk nebo CZ. S mým slovým kódem podcast můžete nakupovat oblečení značek Gasp a Better Bodies s 10% slevou. To je pro dnešní úvod všechno. Moje povídání s Erikou Zajacovou začíná právě teď. Ahoj všichni, vítejte u nejnovější epizody Honza Clear podcast. Dneska před mnou sedí zatím nejvíc stydějící se host Erika Zajacová. Erika, ahoj. Ahoj, ahoj. Čemu se chechtáš? Proč se hambíš? Nevím, hambím se. Erika je v podstatě už takovou členkou rodiny, zatím takovou externí jako já pro Buckovce, ale já jsem první, kdo Eriku dostal do podcastu i přesto, že ona je pozvaná do víc podcastů. Jaké to je, když se o tebe takhle skupnem přetahujeme, u koho budeš prvá podcastu? Zvláštně. Jak se hambí, jak vůbec nehovorí? Dobře, ty pocity, když jsem ti napsal, jestli budeš prosím hostem v mém podcastu, co to s tebou dělal, na co jsi myslel? Že pre Boha, čo tu já budem rozprávat, že kto ma bude počúvať, či mám čo povedať hlavně, lebo to je podle mě důležité, že všetci rozprávají a málo kto má naozaj čo povedať. Áno, jak dlouho chodíš do posilovny? Ako dlouho, 10 rokov. OK, to je možná prvý důvod, protože asi kromě možná 5 bikin na Slovensku, který už stejně nezávodějí, tak nikdo necvičí díl z těch lidí, kteří se v tady tom prostředí pohybují aspoň teda z té stránky fitness, protože silový sport je to něco jiného, tam ty víš, že to je nadlouho, ale z těch lidí, kteří se dostanou k mému podcastu, tak nevím, kolik holek cvičí díl, jak 10 let, to jsou většinou nějaký 30-40 letý maminy, sportovkyně už odmala, ale dneska ty holky 4 roky cvičí a to je možná nadprůměr. Ty cvičíš dvakrát díl. Proč jsi začala cvičit v posilovně a jaký byly ty začátky? Mňa do posilky prvýkrát dostali spolužiaci ještě na gympli, lebo jsem trošku pribrala a už jsem nebyla úplně spokojná s tím, ako vyzerám. Chalani chodievali po škole si zacvičiť, tak som išla s nimi a celkom ma to chytilo. Ale tak to nebolo nejaké také cvičenie, že nejaký tréningový plán alebo niečo také. Ale po nejakom čase, možno nech to bolo pol roka, si ma všimol tréner Stano Januška. On je teraz, myslím, štátny tréner trojbojárov. A videl ma, ako benčujem a že ty si silná, že poď za nás súťažiť. Ja OK, kolik ťa videl benčovať? Po nějakých 40 kg sa mi zdá. OK, to je na holku, která v posledně tak krátkou dobu celkem dost. Jak to pokračovalo? Pokračovalo to tak, že som mu povedala teda dobre. Vysvetlil mi, čo to je trojboj, ako sa trénuje a začala som trénovať pod ním. Co si na začátku myslela, že ten trojboj bude? Když už si teda znala ty pravidla, ale jak si myslela, že to celý bude probíhat? Ta příprava, možná to soutěžení. Byla to pro té motivace, nebo jsi šla jenom kvůli tomu, že tak můžu to vyzkoušet, ale nevím, co to bude.
Ja som išla do toho hlavne s tým, že to vyskúšam, lebo keď som si zadala do Google, neviem, trojbojárky, tak... Taký vyletela Ivana Hornák. No, Ivka v tej dobe začínala, myslím, my sme sa stretli v častej, to bolo prvý raz na súťaži a prišla proste 57-kilová baba a nahlasila si na prvý pokus cez, no koľko to bolo, 180 kg a teraz všetci pozerajú, že tak to je asi nejaká chyba. A ona prišla, zdvihla, jak pani odišla. Takže Ivka je úplne inde. Ale presne to je to, že tie trojbojárky, ktoré už sú na nejakej úrovni, tak oni úplne inak trénujú, iné majú priority. A ja som vždy bola aj taká, že aby ma to cvičenie bavilo, ale trošku aj na estetiku som dbala a taký ten prototyp trojbojárky nie je zrovna to, ako by som, k čomu by som sa ja chcela priblížiť. Takže cvičiť áno, byť silná, super, je to praktické, ale už na nejaké vrcholové súťaženie alebo tak to určite nie. OK, takže ta Erika Zajacová, ktorú som si pozval do podcastu, trénuje 10 let a má za sebou nejaké skúsenosti, zná sa s nejakýma lidma, tak možná to je jeden z dôvodov, proč som si ťa pozval. Hej, ale poďme úplne na začátek. Odkiaľ ze Slovenska si a řekni mi něco o tady tom místě, protože já ho určitě neznám. Já na Slovensku znám Žilinu, Bratislavu, možná to, kde je Malkia Park, o kterém jsme se dozvěděli i díky tobě. To je asi všechno, co znám. Hej. Musíš teda někdy prísť aj k nám. Já jsem z Uhrovca, to je taká malá dedinka pri Trenčíne. A je tam strašně pekně. Máme asi 1500 obyvateľov, sme takí vynovení. Je to tam také rodinné. Hovoríte stejným nářečím ako v Bratislave? Nebo máte nejaké svoje? Máme také svoje, ale stále si myslím, že tak v norme, že nám všetci rozumejú. Nejako na východe. Mne stále Maťa hovorí o tom, že ja hovorím ako záhorák, nebo z takového, takže ja sa pořád učím. Maťa hovorí ako záhorák. Oh. Krížený s nejakým Angličanom. Oh, čo je toto? Shots fired. Oh, možná, z toho, možná o tom pokecáte u nich podcastu do Bucatox. Uvidíme. Oh, to by bolo nieco, kdyby si dostala ešte do Bucatox před Viac než fitness podcast. To tvoje detství, malinká vesnica, to musí být úplně něco jiného, než jak vyrůstají děti teďka ve velkých městech, co? Ano, ano, my jsme... A já nevím, jak vyrastají vlastně vo velkých městech, ale u nás to bylo také, že jsme byli stále vonku, ale cítíš určitě to, že si na dedině, že ty možnosti a aj tie očakávania ľudí nie sú také vysoké, ako keď si v meste. Predsa len máš na výber na okolí možno dve stredné školy, jedna základka a to je všetko. Znáš všechny deti z tej vesnice asi? A myslím, že áno, že vtedy to bolo také, že sme sa všetci poznali, boli sme jedna, dve partie, chodili sme von, takže my sme väčšinu detstva strávili vonku. Byl šport nějaká přirozená věc, ke které se dostala, nebo to bylo třeba těžší kvůli tomu, jestli byla z vesnice? Já si myslím, že tím, že my jsme vyrastali na dedině a byli jsme stále vonku, tak to bylo také nějaké přirozené. U nás v rodině nikto nějako extrémně nešportuje, mamina, ta nie je vůbec športový typ, tatino chvíli tancoval, ten chodí na turistiky, ale nikto nerobil taký ten organizovaný šport, takže to bylo také, ale já jsem vždycky tak inklinovala k športu, že som bola z našej rodiny taká najšportovejšia. Asi aj doteraz som. Bol prvý šport a nebol tanec? Rozmýšľam. Asi tanec. Maťa mi ukazoval nejaké fotky na Instagramu nebo na Facebooku z toho tance. My v Česku máme taky podobné tradice, protože to, co ty si robila, to je určite hodne o tých tradicích. Neviem, jestli z tých vašej oblasti nebo celkové slovenský. O co šlo v tady těch tancích, v tady té tradici? No já jsem tancovala najskôr vo folklore v Uhrovci. To byl taký, taký dedinský malý súbor, kde jsme chodili viac menej sa zabaviť. Vedúci nás naučili nejaké zvyky. Potom som začala chodiť normálne do Zúšky. To bol klasický tanec, nejaký jazz. Tam sme sa postupne... A tam sme tancovali také všetko možné. Tam som chodila, myslím, 7 rokov to bolo. A na čo asi ty narážaš, tak to bol folklor, ale tam som netancovala, ale som hrala na husle. Á. Takže... To tie
To se taky musel asi hodně složitě učit, protože to se člověk nenaučí jen tak. Jak tě to bavilo v té době? Bolo to zaujímavé. Nešlo mi to veľmi. Ja som bola z toho nášho súboru taký najslabší článok. Ale tak ostatní ma ťahali, my sme boli dobrá partia. Tak bola to taká ďalšia výzva. V tej době, když ti mohlo byť těch 7, 8, 9, 10, tak to mě bylo trochu víc. Jak populární v té době možná začínal být nějaký hip-hop dance a takový ty holky v teplákách, který tancují vlastně do dneška takovým trošku jiným stylem, ale přijde mi, že to začalo být v Česku a na Slovensku populární před třetíma takovýma 15-17 rokama. Toto asi mě úplně, že obyšlo úplně. My jsme mali, keď jsme boli možno siedmačky, tak bola taká éra, ty emo. A všetci chodili v čierno, my sme mali v triede asi 4-5 bab metalistiek, úplne, že čierne linky, celé čierne oblečenie, ale taký hip-hop, a to nás nejako obišlo, alebo mňa aspoň teda. A ty sa nebola emo, hej? Boli nejaké pokusy, také ofinky, ale nebola som nikdy úplne emo. Kokos, emo, to emo je vec, na ktorú určite zapomínam, ale vždycky sa na ní spomenú. Hlavně, když to teda někdo připomene, nebo když vidím nějaký mím na internetu. A to bylo zajímavé. Znal jsem pár takových kluků ještě asi 4 roky zpátky, protože ty měli background, jakože to emo, a pak jsem je viděl postavně a říkal jsem si, no tak pořád mu tam něco z toho zůstalo, jako ta ofinka. Mám jednoho klienta, Matěho zná, z Kutný Hory, který taky má historii v emo. Občas dává takový fotečky na Instagram. Je to zajímavý. A to byly i lidi o tebe z vesnice, emo? Áno, tam to fičalo dosť vtedy. Čo na to rodiče, pamätáš? No, moja mamina bola úplne proti, takže ja som aj preto asi nikdy nebola úplne emo, lebo som mala zakázané nosiť samé čierne veci, ale ostatné baby chodili fakt, že to boli hrubé linky okolo celého oka, reťaze. To boli ty kabáty s reťazama, viď? Oni to mali také namixované aj s metalom, myslím, že úplne ani nevedeli, čo to znamená, len to niekde videli. No tak. Jasné. Na to byly asi special e-shopy. A gothic style, niečo takového taký? Áno, hej, také niečo namixované. E-shopy, neviem ti povedať v Uhrovci. Či sme sa v tej dobe my dostali nejakým e-shopom, to som mala koľko rokov? 13. Hej. To bolo veľmi také v začiatkoch. Kokos. Jakže občas vidím niekoho ve mesi doma, aký ten kabát a ty řetězy já prostě nechápu a ani si neuvědomím, že to je to emo, protože prostě úplně to mám z hlavy pryč. V podcastu je tady to téma úplně poprvé, takže wow, co přijde dál. A zajímavé. No a pak teda ten šport, jaký byly první športy, ke kterým ses dostala a fakt tě bavil, že jsi třeba i trénovala. Joj, hádzana ma velmi bavila. Já keď jsem byla asi v 8. triede, tak v Uhrovci založili hádzanársky klub dievčenský, lebo sme tam boli celkom taká šikovná partia báb a videli, vtedy myslím telocvikári to boli, že by z toho niečo mohlo byť, tak tam dotiahli hádzanárskeho trénera a myslím inak, že nám to celkom išlo, ale ja som musela prestať, ja som mala problémy s kolenami, mala som hypermobilné, doteraz mám vlastne, takže mi povedala ortopedka, že buď môžem ísť na operáciu a vtedy by som mohla hrať, pokiaľ chcem hrať nejako vrcholovo. Ale tak, čo som mala 14 rokov, rok som hrala hádzanu, ja som nevedela a bala som sa operácie, tak som na to sa nakoniec vykašľala. Hádzana ako fotbal, to je šport, ktorý môže byť strašne populárny tým, ak je jednoduchý v pravidlech, když je trošku složitejší ako fotbal, ale hlavne proste dáváš tam góly a musíš byť hodne tvrdá. Což asi je pak s každým dalším nějakým výkonnostním stupněm nebo věkovou úrovní ještě víc důležitý, že se nebojíš jít do těla, protože já když vidím ty chlapy, co prvé mají 100 kilo, za druhé prostě do sebe skáčou, dávají si kolena, lokty, to je jakoby někdy šílenější, když to rozhodčí pouštějí, když ten rozhodčí nastaví takový, že volnější rozhodování, tak to je hodně, hodně dobrý sport. My když jsme hráli na tělocviku ve škole, tak mě to strašně bavilo, protože hej, prostě musíš zase obejít toho chlapa jeden na jednoho, můžeš dávat krátké přihrávky, což je hodně vymakaný, nebo můžeš dát dlouhou přihrávku, když to umí zase, když jsou tam mladší lidi, tak dát dlouhou přihrávku je jednodušší, než
a když to umíte víc a hrajete to nějaký dlouhý rohy. Fú, to je dobrý sport. A neznám moc lidí, co by hráli házenou. Mňa to bavilo hrozně, ale já jsem byla na krídle. Já jsem nebyla vlastně ta spojka alebo pivot, čo fakt se musí predierať, že jsou taky ty väčší. Ale já jsem si len tak behala po kraji a to ma bavilo, lebo já jsem ty šprinty mala celkom fajn. Já jsem vždy byla taká osvalenější, já jsem mala z toho mindráky, že mám velké lítka, mám velké ramena. Ale tak tam se to hodilo. A ty jsi byla ten, co tam doběhl do rohu, pak z toho stočil do středu, vyskočil, ležel, čekal a pak to hodil nějakou tou spodní, nevím, jak jsem říkal, prostě ze spru, jestli to tam hodili k tyči. Ano, hrozně krásný sport na sledování taky. Taky rychlý, dynamický, hej. Krásný, hej. No a tam jsi teda možná už teda zjistila, že máš sílu? Že máš tu rychlost, nebo ještě ne? Já jsem si to nikdy tak nějak neuvědomovala, jsem se nezaujímala o tu stránku, len mě to bavilo a skôr hovorím, že to bylo spojené s tím, že jsem mala z toho také mindraky, že ježiš, já mám velké lítka, mám velké ramena, bála jsem se toho. V té době si kolik vážila? To vůbec nevím. Ne? Jak se vyzerala, víš? Bola som chudá, akože nebola som nejaká nikdy veľmi nabratá, ale tak mala som tie proste lítka, ramena, ten vrch som mala vždy taký mohutnejší než ostatné baby. Ale nebolo to, že proste tuk nabratý, ale že ja som mala také tie svalové predispozície trošku väčšie. Nebola si oxandrolon? Nie, nie. Potom teda nastalo období, kde si sa malinko vypapala? Áno, to bolo... Bol to taký ten prechod na strednú školu, trošku bolo viac učenia, menej behania po vonku, jedlo ostalo, alebo sa ešte pridali nejaké bagetky z bufetu, toto ja som bola tým známa na strednej. Aj, aj. A tak to nejako išlo hore. Kam si chodila na strednú, Trenčín? Banovce, to je ešte bližšie než Trenčín k nám. Koľko kilometrov od té vesnice? 8, 10, to je nejakých 15 minut v autobuse, hej. Může být, může být. Když jsi začala chodit na tou střední, co jsi v životě chtěla dělat? Pamětáš? Já jsem nevěděla. Lebo já jsem na základnej jsem byla vždy ten jednotkár, čo jsem chodila prostě na soutěže z různých predmetov. V žiadnom som nebola úplne dobrá, ale vždy to bolo také, že no, na to okresné kolo ujde a už ďalej málo kedy. A na strednej to bolo zo začiatku to isté, potom som sa začala viac tak profilovať na slovenčinu, spoločenské vedy a to si spomínam doteraz, že triedna na Gimple mi povedala, že som sa ešte volala Hanková, že Hanková, tvoje najväčšie nešťastie je, že ti ide všetko. Mhm. Lebo ja som proste bola tak akože taká priemerná, možno trochu nadpriemerná vo všetkých predmetoch. Ja som väčšinou mala jednotky, občas nejaká dvojka, ale... Nemala som nič také, v čom by som fakt vynikala. A měla si něco, co ti bavilo mimo školu? Něco, co si sama studovala? Já jsem říkal Matě, že já prostě od 5 roků jsem měl Globus a viděl jsem úplně všechny slovíčka, co na tom Globusu jsou. Tam byl Viktorino jezero, já jsem o něm viděl všechno, jestli tam byl nějaký kuku v průliv nebo jest takové, já jsem prostě věděl. A měla si ty něco takového, co ti bavilo a studovala si o tom, když ti to třeba ani nepřišlo? Neviem, či som úplne takto ja čítala popri škole, lebo som mala strašne veľa iných aktivít, že som chodila tancovať, chodila som do toho súboru hrávať na husle a fakt, že sa stalo, že som napríklad nemala voľné po obede v týždni a cez víkend čítala som rada, ale väčšinou to bolo skôr také veci do školy okolo slovenčiny niečo. Potom už ku koncu sa pridala výživa, ale ja som nevedela ani skoro do konca strednej, že čo chcem ísť ďalej študovať. Bereš to tak, že si možná nevyužila to mladí, aby si našla tu vášeň, že si sice robila všetko, ale možná si ztratila čas kvôli tomu, jestli neměla něco, v čem bys v té době mohla tak odskočit od těch ostatních, že bys měl strašný náskok. Já to vysvětluji lidem, že v dnešní době můžeš mít úplně úžasný ajťáka, který mu je 14 let, protože od 10 let si študuje ty jazyky a tak dále a ve 14 letech může být lepší jak kluci v práku, ve druháku na výšce. Ano, určitě, já to aj zpětně vidím a já jsem se aj snažila najít fakt také něco, co by mě bavilo, proto jsem se potom rozhodla víc soustředit na tu slovenčinu, ale
keby som prišla skôr na to, že ma baví to výživa a cvičenie, tak určite som už mohla byť úplne inde, než som teraz. Áno, takže na začiatku sme riešili šport, tréning, silový trojboj a to je vlastne to, jak si začala v tom našem odvetví, ale postupne sa objavila, že výživa je tvoj asi ešte väčší vášni. Áno, áno, pusta to tak ukázalo. Prečo? Ja si myslím, že to ale začalo až na výške, lebo ja som vlastne vyštudovala regeneráciu a výživu v športe na Masarykovej univerzite a to mi dodalo trošku také sebavedomie alebo nejaké také základné znalosti a ja sa cítim v tej výžive lepšie ako v tréningu, lebo ako cvičím dlho, ale stále si myslím, že viem iba také tie základy, čo sme mali aj na štátniciach, že kondičný tréning, ale vždy som mala nejakého trénera nad sebou a ja neviem nejaké také tie pokročilé metódy alebo také veci aplikovať, to nie, že ja sa viac vidím stále v tej výžive. Ja nesnáším výživu, pretože mi príde strašne akoby jednoduchá. Tréning mi príde takový, že pořád musíš to rozvíjet, pretože pokud v tréninku nebudeš přidávat, tak zůstaneš na tom stejným. Ale výživa, jakmile zvládáš ty základy, tak ti to jakoby stačí. A já osobně pro výživu mám nulovou vášeň. Mě to spíš nudí, štve, když to ještě musím řešit s těma holkama v dnešní době, který celý den myslí na výživu, k tomu se taky dostaneme. Nebo myslí na jídlo, nebudu říkat, že na výživu, protože oni to jídlo nebudou jako výživu. Ano, s čím asi souhlasíš? Ano, ano. Pro mě je ta vášeň trénink. A co konkrétně tě zajímá na ty výživě? Co je tam pro tebe zajímavé? Co chceš objevovat? Já nevím, či chcem něco objevovat. Skôr teraz strašně často vidím, že ľudia, a teraz nebavíme se iba o športovcoch, ale hlavně o také bežnej populácii, že oni nevedia, čo mají jíst. Obchody jsou plné proste veci, ovoci, zelenina, ale popri tom máš strašne veľa iných potravín a ľudia nevedia, že kedy, čo, koľko, to sa neučí, neučí sa to v škole, na všelijakých weboch pofiderných, všeli, čo sa dočítaš, kapustové diety a také veci a tí ľudia to nevedia rozlíšiť. Takže to nie je iba taká tá športová výživa, ale taká prebežný život. To je mamka, moje mamka, myslím, že naše mamky někdy přemýšlí nad tím, že co by měli jíst? Já si myslím, že se to vůbec nějako vtedy neriešilo, že to spojení vlastně výživa a celkové zdraví a to, ako to dokáže ovplyvnit celé fungování těla, to si myslím, že je tak u nás aspoň taká novinka. Hej, to je to, že já si myslím, že lidi ví, co mají jíst, ví, co je zdravé, minimálně ví, že prostě ovoce a zelenina je úplně super, ale nikdy se nezamýšlí nad tím, že by tak měli jíst, protože prečo? Oni nechápou to, že plno, nebudu říkat procenta nemocí, které vyřeší výživa, ale oni si tady to neuvědomí ani a to je to asi nastavení, který musíš člověku dát na té základce nejlíp, protože mně určitě přijde důležitější učit se tady ty věci, které tě budou provázet celý život, než to, jaký je hlavní město Lichtenštejnska. Což mě to zajímá, mě to baví, ale lidi to nepotřebují vědět. Lidi nepotřebují vědět ty věci ze zeměpisu. A já to říkám, jako někdo, koho zeměpis bavil úplně nejvíc. Mm-hmm. Jak by se měla ta výživa vyučovat? Od kedy? Já si myslím, že taky ten základ už by mali dávat rodiče úplně, úplně najmenším děťom. Já to vidím na svojej malej, že ona už teraz, pardon, vníma, áno, tak zeleninu, ovocie, jedávame pravidelne, musíme to mať, k tomu jasné, tak má sladkosti a ja jem sladkosti, ale stále je to také v rámci normy, že máme široký záber, ale nie je to iba o výžive, ale o takom celkovom životnom štýle, že sa hýbeme, ideme von, že nesedíme iba doma na gauči, nejaká psychická pohoda, spánok, ono je toho strašne veľa, čo zaváži. Dcerka sa jmenuje Vicky? Vicky, áno. To je Victoria? Victoria. Victoria, ja nebo E? Victoria. Victoria. O, veľmi pekné, veľmi pekné. Dodržuje stravu víc kvôli tomu, že máš dceru, ktorý musíš jít příkladem? Nie. Nie, to nie. Ja som mala v strave už jasno, aj vďaka škole, predtým, než som mala malú,
Takže to ide tak nejako ruka v ruke. Že skôr sa snažím jej ukázať, že takto je mamina, takto je niekto iný. Nie je to zlé, ale my nebudeme celý deň jesť iba čokoládu a čipsy. Môžeme si dať, ale to hlavné u nás je niečo iné. Jak často si dáš něco, co je považováno za ten junk food? A každý deň trošku. Čo je trošku? 4 kocky čokolády, dajme tomu. No, Kubo by povedal, že aj 5. Môže byť? A bramburky? To veľmi nie. To nie. Vicky občas to má také... Nechcem povedať, že odmenu, ale je to pre ňu taká špeciálna príležitosť, že sa na to teší tak občas. Možno raz za 2 týždne. Klupieš? Áno. Vicky? Vicky nie. Prečo? Kolu by som jej nedala, kvôli kofeínu určite, aj napríklad, no nedala by som jej ju. Ale ona ani napríklad sladené veci veľmi nepije, jej to nechutí, že nie som taká, že by som si trhala vlasy, keď by vypila džús alebo niečo podobné, ale veľmi jej to, ona si vypíta čistú vodu alebo mlieko. Co by si Vicky nedala k jídlu? Nikdy? Nikdy? Neviem. Víš, co je Majka? Nie. Nějaká taková pašika, ale taková velmi nekvalitní, co se prodává. A nebudu říkat Lidl, protože Lidl je super, ale možná jakože v kraji. Takové věci. Vím, co myslíš, ale jako keby s tím zjedla jeden na tretí rožok, tak asi by som se já z toho neposkladala. Bravčová kůže ve složení? Nevadí? No, nech si dá, keď je chutí. Tak nemá to každý den. Takže nejmě, něco by si jí vloženě nedala k jídlu. Nie, zase napríklad tú kolu, to som taký zastanca, že kofeín deťom na čo? Nie. Takisto alkohol, ako dávajú napríklad penu z piva alebo obliznúť, tak to by som jej ja určite nedala. Ale ostatné také veci, pokiaľ ona to nemá každý deň v tom jedálničku, tak by som sa toho nebála, že ochutnať, vyskúšať. Jak ty myslíš na stravu? Protože ja som narážel na to, že v dnešní době hodne hlavní díky Instagramu sú holky, ktorí celý den řešejí jídlo, ani možná ne to, že co budu jíst, ale co bych mohla novýho ochutnat a o co bych se mohla podělit na Instagramu, protože mi to přinese asi tady těch 20 nových lidí, který zaujíme tady ten recept. A jako důsledek je to, že tady ty holky celý den musí myslet na jídlo kvůli tomu, že musí kvůli Instagramu, kvůli lajkům, kvůli followers, kvůli tomu, protože lidi jsou zvyklí na to, že ty holky tady to budou dávat. A oni v důsledku mi se nejdlo tolik, že ho musí pak porušit, protože už jim z toho jebe. Ano, ono je to, je velmi tenká hranica mezi tím, kdy vymýšláš nové recepty, myslíš na jedlo a mezi tím, kdy ti z toho fakt prepne. Že já mám to jedlo, jako těším se na jedlo a já rada jem, ale nie je to u mě také nějaké, že nedokážem myslet na nič jiné. Alebo že idem si teraz na jedle zháňať lajky. Prostě vím a... Dúfam, že to nejako zle nevyznie, ale proste viem, ako mám jesť, tak jem. A vychutnám si aj ja jedlo, dobré jedlo, ale nie som taká, že teraz idem s kamoškou na brunch alebo tak, to určite nie. Hovorí ti Kúbko o tady tom problému niekde, pretože podľa mňa Kúbko to musí řešiť každý týden niekoľkrát kvôli tomu, že on ty klientky určite má takové. To ja mám, neviem, jestli tretinu nebo půlku klientek, co má Kúbko, ale řeším to niekoľkrát každý týden a fakt mňa to štve, protože na jídlo se nemá myslet. Jídlo si máš ráno rozvrhnout, tak budeš jíst, aby si věděla, že OK, dneska jsem v pohodě, mám tam všetko, nebudu mít hlad, budu mít z čeho dobře regenerovat, ale ne, oh, bože, ještě ty kostky, jak si je tam dám, kolik kostek čokolády a můžu si večer dát ještě tady to kinderko, můžu, nemůžu. Povídá ti o tom Kubko? Občas niečo spomenie, ale nie je to také, že by mi vyložene hovoril, že klientky, aké majú problémy, ale tak sme viac menej z jednej branže, tak občas sa rozprávame. A ja som mala inak niekedy také stavy, keď som si fakt zapisovala každé sústo. Ono je to super škola, keď si zapisuješ kalórie, koľko si, že tak ďalej, ale nemyslím si, že to je vhodné úplne plošne pre všetkých ľudí, že ono potom fakt sa pristihne, že on rozmýšľa, že bože, čo by som ešte mohla zjesť, ešte tu mám 300 kalórií, čo si za to dám. A možno ani nie som hladná,
že by som to nemusela dojesť, alebo by som to zvládla dojesť nejako rozumnejšie. Ja som vždycky jakoby jedl úplne stejne. Ja som si nemusel nic zapisovať, ani som nemusel nic vážiť a počítať, pretože OK, koupil som si půl gramu, půl kila kuřecího masa, mám to na 3 jídla. OK, prečo bych vážil ty jídla, protože však jednu asi budu mít teďka 150 a potom 190 gramů masa, pytel těstovin na den, tak ten má vždycky 5 gramů těstovin, takže jsem si vlastně nic nevážil, OK, na tady ten měsíc přidám jeden kus ovoce, pomeranč, čepko, banán, to má přibližně 20 gramů sacharidů, takže já jsem tady to fakt nemusel řešit, ale jak podle tebe k tomu mají přestupovat ty lidi, který, pro který je možná problém to, že to musí počítat, tím pádem to musí řešit, tím pádem na to musí myslet. Ja by som hlavne uvažovala, že či vôbec takíto ľudia by si to mali zapisovať, či najskôr netreba dať dokopy ozaj hlavu, alebo možno hľadať nejaké iné možnosti. Nie zrovna počítanie, ale tak sú aj napríklad nejaká kontrola porcií, podľa dlane, ruka, niečo také. Že by som nešla striktne iba po tom počítaní kalórií. No, je to taká zložitá téma, fakt toto. Co to znamená, že možná by to neměli počítat? Znamená to, že psychika je často ještě důležitější než to, jestli člověk má zmáknutý ty gramy? Saskia Cakoci mi říkala, že v podstatě budoucnost výživářství není o tom, že ty nikomu nastavíš nejlepší plán, ale že budeš psycholog, který to s tím člověkem dokáže řešit, aby to ten člověk mohl vůbec dodržovat. To je to. To je pekná myšlienka a plus ešte si myslím, že je dôležité naučiť tých ľudí byť výživárom vlastne sami sebe, aby vedeli kedy, nie ani že kedy, ale hlavne čo a koľko majú jesť, lebo to je u každého individuálne. Každý bude mať nejaké iné tie porcie a ja napríklad teraz si nezapisujem každé sústo, ako si hovoril, že ja už mám také svoje jedlá nastavené, ktoré si varím pravidelne. Viem, že na tom napríklad nepriberám, tak asi to mám udržiavací príjem. A aj si myslím, že ten hlad je celkom dobrý ukazovateľ, pokiaľ sa nebavíme o nejakých dietách alebo naberaní. Takže pre také bežné fungovanie to zase nie je až také ťažké. Už niekomu radíš se stravou? Tak občas s námi, keď sa opýtajú. Jaké to je? Je to zodpovědnost? Nebo tím, že se třeba jenom opýtají, tak to nemusí být taková zodpovědnost? Ale je to zodpovědnost. Já hlavně ráda poradím, že keď viem a keď sa ma naozaj opýtajú, lebo sama viem, aké to bolo v začiatkoch ťažké nájsť si nejaký zdroj informácií, ktorý má hlavne iba jeden a aby tie informácie boli relevantné, že to nie je zázračná dieta na 10 dní a detoxikačné šťavy, ale že sú to proste normálne vedecky podložené veci. Takto to funguje, príjem, výdaj, bielkoviny, sacharidy. Vieš, že je to také komplexné. Je to komplexné a je to jednoduché, nebo je to složité? Ja si myslím, že pokiaľ človek nemá nejaké extrémne ciele, buď čo sa týka diety alebo nejakého vrcholového športovania, tak ono je to fakt strašne jednoduché, keď sa naučíš základy. A keď strašne dobrá škola je naozaj si nejaký čas sledovať, koľko čoho zješ a hlavne si zapisovať, spraviť si taký prehľad, že čo má koľko kalórií a ono to potom už nejako nabieha samé. Je to individuálne, opravdu je pravda, že na každého funguje niečo iného? Ja si myslím, že na nás funguje to isté, ale určite, teda minimálne čo sa týka, že chudnutie, naberanie, tam ten kalorický príjem bude vždy to, čo bude rozhodovať, ale myslím si, že individuálne už je potom to zloženie makroživín u každého, to môže byť iné, niekto lepšie funguje na vyšších sacharidoch, niekomu proste robia tráviace problémy, tak to musí nahnať na tú kochnu. Co vás učili na škole o tady tom konkrétne? To znamená, ok, niekto bude mít třeba 60% kalórií ze sacharidu a niekto môže mít těch 50% třeba z tuku. Učilo vás o tom nieco?
My sme rozoberali, hej, takéto rozloženie makroživín, ale ostalo to viac menej v tej rovine, že je to individuálne, tu sú nejaké rozmedzia odporúčaní, ktoré sú osvedčené, ale takisto sa to môže líšiť jednak pri športoch, pri konkrétnych ľuďoch. Tam je strašne veľa faktorov, ktoré treba zohľadniť. Jasně, cyklista prostě bude mít víc sacharidů než nějaký průměrný člověk, co chodí do posilovny třikrát týdně. Že ten cyklista bude 15 hodin týdně jezdit na kole. Ten by se ti asi na nějakom low carbě moc nepoděkoval. Ne? Aj keď jsou určitě aj taky, ale... No určitě je takhle plno cyklistů, kteří nejí skoro vůbec nic a nejsou to nutně ty anorektici, závodníci, kteří musí mít 52 kg, aby přejeli Alpy nebo Pyrené. Hej. Neměl jste tam, učil jste se o tom, kolik musí vypít během závodu vlastně alžionťáku a třeba i sacharidy? Áno, hej, mali sme aj pitný režim, lebo ono je to viac menej zamerané celý ten odbor na športovú výživu. My sme brali aj také základy klinickej výživy pre takú bežnú populáciu, ale mali sme veľa predmetov o športovej výžive, takže mali sme pitný režim, sacharidy počas výkonu, toto všetko, hej. Tvoj názor, anebo to, co vás učili ve škole o keto diete? Keto dieta je len proste ďalšia dieta. Ona pôvodne, myslím, bola vymyslená na liečbu epilepsie. Tam má celkom dobré výsledky, ale paušálne o nej hovoriť, že zlepší vám zdravotný stav a iba na nej schudnete, tak to si myslím, že nie je správne. Že to už je taký prehnaný marketing. Každopádne môže byť OK, že kdyby Maťa si řekla, že bude keto, je to v pohode? Pokiaľ by na tom odjazdila všetok triatlon, tak nech ide do toho. Želám jej veľa šťastia, ale stále si myslím, že pri tom intenzívnom výkone, aký napríklad aj Maťa má, tak tie sacharidy sú alfa a omega. A je nejaká fôcovká dieta, o ktorej vám říkali, že tady to fakt ne, to není správne sestavený? Dieta podľa krvných skupín, akože takmer nulový nejaký vedecký background, potom rozmýšľam. Také tie rôzne, tá delená strava, Atkinsonová dieta, také tie zónové, kedy sa demonizuje jedna skupina potravín alebo makroživín, tak to fakt nie. To nie je dobrá cesta. Na to pán doktor nebo pani doktorka nebo pán profesor dal také razítko, že bullshit. Áno, áno, môžeš mi povedať. Dobre. A dáme zpátky k tomu trojboji. Ten ťa asi začal hodně bavit, ne? Protože ty si u něj vydržela celkem dlouho. No já jsem mala i celkem dlouho pauzu, lebo já jsem vlastně mezi tím otěhotněla, takže já jsem byla dokopy možno nějaké 3 roky mimo a súťaži jsem začala možno po 2 rokoch, takže to nie je nějaké extrémné množstvo súťaží, čo já mám odsúťažené a vůbec si nemyslím, já vůbec ani na Slovensku prostě nepatrím k tým lepším trojbojárkám, len to robím. Lebo ma to baví, že tá atmosféra na súťaži a taký ten cieľ, že niekam sa posúvaš, tak to ma tak ťaha dopredu. Rozhodne nepatríš k tým nejlepším, ale určite si už nadpromier, pretože máš zdvihnutou svoju hmotnosť na bench? Rozmýšľam. Na rávke ešte asi nie. Aha. Ale s dresom áno. Aha. Aj drezy se vyskočila. K tomu se můžeme dostat. Každopádně, ty se narov blížíš té svojí hmotnosti na bench, což je velký nadprůměr. Máš přes dvojnásobek svojí hmotnosti na deadlift, což je to, k čemu se může dostat každá holka, ale skoro nikdo se k tomu nedostane. A ty se možná teďka budeš blížit k trojnásobku. To nevím. Takže rada by som, ale... 150 je reálný během pár let asi. Vzhledem k tomu, jak se zlepšila v poslední době. To by som chcela, 150 mám taký svoj cíl, že keď si to zdvihnem, tak budem spoko. Hej, na dřep nejsem nutně nejlíp stavěná, ale tam máš stovku? Nemám ještě, nie. Teraz som chcela. Teraz si chcela? Áno, ale tak uvidíme, ako to bude so súťažami. Tak zase stovka pro někoho do 60 kg je něco, k čemu se může dostat každý po několika letech tréninku, ne za rok.
ale zase nedostane se k tomu skoro nikdo ne pod paralel. A ty tam jakoby bys tam byla možná teďka toho čtvrtého čtvrtý, kdyby byla ta soutěž. Smerovali jsme to tak, hej. Je tě tady ta cesta být silnější a silnější a silnější bavila, protože moc holek to nedělá kvůli síle. Holky to dělají kvůli tomu, že chci mít větší zadek, chci zpevnit. Já pořád nechápu, co to slovíčko zpevnit znamená. Chci mít možná trošku kulatější ramena, ale nechci mít ruce na záda vůbec nemyslej, prsa necvičej. Mm-hmm. Ale pro tebe to muselo být o té síle, protože to je trojboj. Bolo to aj o sile, lebo si myslím, že byť silná je zdravé a hrozně praktické. Že jednak nemáš také tie... A často ľudia hovoria, že bolí ma chrbát, bolí ma toto. Ale sme proste takí slabí, celí rozvolnení a ono keď sa to trošku spevní a to telo je také odolnejšie, tak to zmizne. A nepotrebujem nikoho, nech mi nosí tašky z Lidla, si to zvládnem sama. Do tretej ruky hodím malú a fungujeme. Pomôžem tátovi sťahovať, je to také praktické. Teraz, kdyby si hrála házenou, tak ty holky od tebe se budou odrážet. No ale hej, hej, hej. Možná. Ta síla v nohách, to prostě je tam. Já pamatuju si, když jsem asi 2 roky nehrál fotbal, pak jsem přišel, já jsem 93 kg a ty 120 kg dětkové, co do mě napadly, tak padaly na zem. Prostě. Tak jsem nadával, že falujou a teďka mohli falovat, co chtěla. Já prostě kopli do mě a nic. Já zahrala by jsem si veru házenou. Po takéhle dobe. Futbal? Nie. Maťa stále machruje, že je strašně dobrá. Tak, tak Maťa má ale trénink dobrý. Ve futbale? No, nie. Veď chodí. Nechodívajú s tátom? Ešte ona říká futsalu futbal. Futbalu v hale. To ani nebudu k něčemu přirovnávat. To je hrozné. Pamatuješ si tvoje Maxka z první soutěže? Z prvej soutěže? Pamätám si hrozný fail, čo sa nám stal. Ja nepamätám si, koľko som zapísala na drepe. Myslím, že 90 to bolo, ale to bolo... To nebola rávka. To bolo normálne s dresmi. A po druhom pokuse mi začal tréner obmotávať bandážami kolena. A skončilo to tak, že vlastne ešte som nemala ja ísť. Hrozne silno mi to utiahol, mne to bolelo. A tak som úplne vypustila ten tretí pokus, tú stovku, tak som zapísala len 90. On nahnevaný, ja nahnevaná, takže to bolo také. Ale tak potom sme sa na tom spolu zasmiali. Ale presné čísla, to si nepamätám. Niekde na diplomoch doma. Ty si trénovala v drezu a bandáži? V bandáži som mávala za začiatku, hej, pri tréningu, lebo tak ja som chodievala, ja som cvičila pod stanom, takže on vždy tak nejako... si to zobral a rozmýšľam, v drese som často nebývala, to keď sa blížila súťaž, tak poď, vyskúšame tento, ale ja som to moc nemala rada, tie modriny všade ťa to ťaha, že som radšej mala takú tú čistú silu. V drese už nikdy nepôjdeš, viď? Nie, už nepôjdem v drese. Čo si myslíš o tom? Ja proste říkam, že vôbec nechápu, prečo by v tom niekto závodil, pretože čo to vlastne je, to je ako... To je jako dát si nějaký šprint v botách, který ti budou víc odrážet, ale jakože znatelně víc. A ještě se vlastně musíš naučit s tím drezem, což jakoby neplatí ve športech. Ty športy jsou o tom, že to je takové, že pure, čisté. Takový jednoduchý šport jako je sprint, skok do dálky a tak dále. Nepřijde mi, že by to bylo bezpečnější. Což byl jakoby takový argument, že to, co ramena vydrží u toho row bench pressu, prostě není tolik, ale v tom drezu ti to jakoby chrání kvůli tomu, že ta spodní fáze je lehčí a proto ti to ten spodek katapultuje nahoru. Takže já v dnešní době prostě nechápu, proč by někdo dělal ten trojboj v drezech, kromě toho, že asi je tam jednodušší získat medaile. Co ty si o těch drezech myslíš teďka? Já jsem robila asi před rokem rozhovor s Dominikom Filom, do Muscle & Fitness a on to povedal tak veľmi pekne, že ak si silný, tak to ukáž bez dresu, lebo súhlasím s tebou, čo si povedal, že ja v tom, aspoň teda ja osobne v tom nevidím nejaký veľký zmysel, že sa teraz navlečieme do dresov a spravíme, neviem, no mne sa to moc nepáči, keď ma ale ja som nebola s tým zžitá, ja som proste nevedela v tom drese
tlačiť. Ja si pamätám súťaž, kedy som zapísala vlastne až tretí pokus, lebo tie prvé dva, tým, že som netrenovala v drese, som sa vôbec nedostala ani na hrudník položiť činku, že to bolo, je to úplne iná mechanika toho cviku potom, aj treba inak s tým pracovať. Neviem, no, mi sa to nepáči moc. Jak sa zlepšila za poslední dva roky v tom drojboji? To znamená, za to období, kde si ho asi zase začala brát trošku vážnic. Nezajímá mě asi nutně to soutěžní maxko, protože ten poslední rok si neměl možnost to vyzkoušet, ale za ty dva roky, kde si třeba začínala na dřepu, kde si teďka, bench, deadlift, to samé. Rozmýšlám, lebo si asi nepamětám úplně ty přesné čísla, ale zlepšila jsem se velmi, jakože odkedy mi začal Jakub robit trénink a odkedy jsme se i v škole o tom začali trošku učit, že nakoľko je dôležitý celý ten systém a rešpektovať, ako prebiehajú tie adaptácie, aký stimul musíš dať, tak je to poznať. Lebo fakt akože veľa ľudí cvičí a oni nevedia, prečo tak cvičia. Ja tiež niekedy nie, ale môžem sa stále opýtať na to, že je dôležité proste tomu rozumieť. Môžeš sa pýtať a postupne vieť víc a víc, ale nejakou dobu třeba nemusíš vedieť, prečo robíš toto, ale důležité to robit, když máš někoho, komu můžeš věřit. Ano. A to ty teďka máš. Pamatuju si, že asi před měsícem Kupko dával nějaké video z leg pressu. Pamatáš? Hej. A o co šlo? Já jsem mala na leg presse, myslím, že 12 opakovaní spravit na RP 8, to znamená, že nějaké dvě opakování v rezerve. A on ma tak sledoval, neviem čo, som tam mala 90 kg sa mi zda naložené. A hovorím mu, že fuj, tak toto bolo tak 8,5, isto, 9, max. A Kubo hovorí, že toto bolo 4, že tam si mala ešte 6 v rezerve. A hovorím, že nie je možné. A že ďalšiu pôjde so mnou. No, tak išiel a mal pravdu. Ako vždy. Kolik si dala? Ježiš, 16 to bolo. Víc. Viac, hej? Hej, víc. Ja vôbec neviem. Ja som... Možná 19, a ještě to odložila, ty si ještě pořád měla rezervu 2-3. Já jsem vůbec nevěděla, že on to natáča. A když jsem odložila, jsem zbadala ten jeho výraz. On pre boha, rychle to zase odrekni, lebo bude zle. Něco podobného bylo i na soutěži s deadliftem. Jsem se rozplakala. Prečo? Já jsem mala druhý pokus a nepamětám si už přesně, koľko to bylo, ale nahlásil mi, aspoň ja som mala taký pocit, že strašne veľký skok, že mi nahlasil 117,5 kg a ja neviem, či som vôbec na tréningu niekedy zdvihla, že 105 dovtedy. A ja som sa rozplakala, že mi pokazil tretí pokus a nakoniec to dopadlo tak, že som to zdvihla. No. To je to, mít niekoho, kto tady tie rozhodnutie udelá za tebe, pretože ví. Je super, když ty víš, když víš, co zdvihneš, když víš, kde seš, ale moc lidí to tak fakt nemá. Pátu si s Kupkom, že jsme šli nějaký amrapis na 100 kg na dřep a on to v životě nezažil. On si myslel, že dá 10, 15, on dá asi 30. Víš, protože když něco nezažiješ, tak nevíš. A možná i když to zažiješ, tak si něco myslíš, ale... A ťa to posunie určite, že treba skúšať tie svoje hranice, aby si fakt dokázal tvrdo trénovať, lebo Jakubovi verím, a on keď mi povedal, že to zdvihnem, tak ok, že neverím ti, nezdvihnem to, ale niekde v hlave tu je, že veď ten chalan asi vie, čo robí, lebo viem, že vie, a išla som do toho pokusu s tým, že tak buď mi tam roztrhá platničku, ale nepustím tú činku, lebo mi Kubo povedal, že to zdvihnem, tak to zdvihnem. No a nebol to nejaký technicky krásny pokus, ale tak som to zdvihla. Takže aké je to pro tebe, byť trénovaná tvým přítelem, protože jak jsem já zmiňoval, jak jsme to my s Maťou měli podcast, my prostě nemůžeme. Maťa mě nepočuvá a když je s tebou a s Kupkem v poslovně, nebo když byla, tak počuvá, protože Kupkovi neřekne to, co mě. Já k ním nemůžu být tak tvrdý, jako na nějaký moje klientky, kterým řeknu, oni se netroufnou mi nic říct. A Maťa odmluvá, a říká ne, a prostě to neudělá. A nebo ještě má v hlavě prostě to, že to nezdvihne. Ale v tom pokusu nesmíš mít v hlavě nezdvihnu to, ale zdvihnu to, protože trenér mi povedal, že to zdvihnu a trenér ví nejlíp. Takže jaký je to pro tebe být trénována tvým přítelem?
Pre mňa je to... Ja myslím, že my to máme také v tomto oveľa lepšie ako vy, že ja sa snažím, že snažím, ja ho rešpektujem ako trénera. Fakt si ho vážim a som rada, že sa na tom podiela, že mi proste napíše ten tréning, že ma učí stále nové veci, ukazuje mi techniku, proste také rôzne. Vlastne mne sa nikdy nestalo, že by mi klient odmlúval. Mně se stalo to samé, co Kupkovi, že klient položil činku, jako ty si položila leg press, a já řeknu OK, teďka si dej teda ty dva nádechy, ale pokračuju dál. Ale Maťa mi prostě řekne ne a začíná vymýšlet argumenty, které jsou absolutně irrelevantní, ale pro ní to jsou ty argumenty, proč to ona neurobí. Je pro tebe zodpovědnost dodržovat to, co ti Kupko pově? Nebo je to třeba i stres? Neviem, či stres, ale tak je to zodpovednosť a aj také, že si vážim tú jeho robotu. Ja si fakt vážim, že on mi napíše ten tréning, že ten tréning má hlavu a petu a že funguje. A pokiaľ ja by som to nedodržiavala, tak to nemá potom zmysel. A on vie, že ja som tak všelijako cvičievala. Ja keď som sa dostala dva razy do posilky do týždňa, tak to bol pre mňa... proste vrchol, keď napríklad mala bývala často chora, mne bolo blbé nechať ju máme doma, že mami postaraj sa mi o malú, ja idem cvičiť. Ale tak teraz sme to nastavili tak, že som chodievala trikrát, ale už som to mala tak zoradené v hlave, že tak mám tri tréningy, tak idem. Proste mala to raz prežije s babkou a je to aj taká zodpovednosť voči nemu, že nie len... Proste nie je to na tréneroch, ako si všetci myslia, že nefunguje mi tento plán, tak je to trénerová vina, ale treba sa na seba pozrieť. Áno, a zároveň třikrát týdne stačí. Ty teďka nebuješ o to dostať sa na 200 deadlift. Ty tam nemusíš řešiť strašný detaily spojený s regenerací, pretože když trénuješ třikrát týdne, tak asi regeneruješ hodne dobře. Áno. Pokud sa ti nestane, že půl roku nejdeš výpady a pak je dáš potom půl roce. Lebo pre mňa, a prepáč, že ti skáčem do reči, ale pre mňa už napríklad trojboj alebo cvičenie nie je nejaká priorita. Je to taká prirodzená súčasť života, ale nie je to, že ja teraz pôjdem 5-6 krát do posilky, akože keby som na to, nie že mala čas, ale keby to pre mňa bola priorita, tak si ten čas nájdem. Ale ja už to skôr beriem ako také niečo prirodzené, že okej, tak trikrát je to taký čas pre mňa, ktorý si vyčlením, tak tam idem, ale myslím si, že trikrát do týždňa, ja keď mám celé telo, tak ono to úplne stačí. Co je pro tebe ten trojboj? Je to seberealizace? Není to to plnění nějakého životního cíle, protože tady to tvůj sen asi není, ale co to teda je a jak dlouho to může mít tady tu roli ve tom životě? To znamená, můžeš to dělat dalších 10 let, bude to příjemný, nebo třeba víš, že za 2 roky už bude stačit. A ja si myslím, že to môžem ešte dlho potiahnuť, hlavne kvôli tomu, že proste to nerobím vrcholovo, že to je také rekreačné a nezaťažujem si nejako extrémne s tým kluby, že by som potrebovala neviem akú regeneráciu a že by som za pár rokov bola úplne mimo. Ale pre mňa je to jednak taká psychohygiena, že človek fakt vypne na tom tréningu, ale... aj si človek okusí také hranice, že fakt hlavne na tých súťažiach tam ideš na hranu, lebo nemáš na výber, proste chceš si spraviť maxko, chceš nejaký rekord si zapísať, tak ideš do toho a tam zistíš, že kde sú tvoje limity a na ďalšej súťaži zistíš, že wow, ja ich môžem prekonať, vieš, že je to také, stále sa máš kde posúvať a hlavne je to... súťažíš sám so sebou. Nie je to, že tvoj výkon je závislý od spoluhráčov alebo od niekoho iného. Aj celkovo na tých súťažiach je taká fajn atmosféra v tomto, že sa fakt podporujú, že tam nie je nejaká závisť alebo niečo. Proste všetci sú tam za seba. Prekonávanie sama sebe, hľadanie limitu. Sú to abstraktní pojmy pro niekoho, kto to nevyskúšal, nezažil. A jak bys popsal ty pocity v tu chvíli, kde ty zažiješ něco, co jsi ještě nezažila. To znamená, dáš si novou maximálku pro 5 opakování na dřepu, nebo dáš si novou maximálku na soutěži. Jaký je to pocit a jak dlouho ten pocit přetrvává? Já bych si nepovedala, že to je taká nějaká extrémná euforia,
Ale skôr sú také puzzle, že ono sa ti to tak poskladá a ty zistíš, že dokážeš viac, ako si myslíš. Že ono, tak toto znie ako také pseudomotivačné keci, ale dokážeš z toho potom strašne veľa čerpať do života. Prvý zhyb, pamatuješ si? Prvý zhyb? To často bývá uhlek úplne, že mega pocit. Měl jsem tři holky, kteří se mnou dali první chyb a oni všechny úplně vyjukli v poslední, vyjekli úplně, zakřičeli. Jsem nechápal, jsem to nečekal, skoro jsem se leknul a byla to obrovská radost, protože je to ta věc, o které si mysleli, že ji nikdy v životě nedokážou. Přitáhnout svoje tělo nad hrazdu, pro někoho, kdo nešportuje, tak nechápe, pro někoho, kdo se dostane do poslední, je to holka, která má dlouhé ruce, tak to je nepředstavitelný úkol. Hej, neviem, či si pamätám úplne prvý. Pamätám si prvých 5. To bolo v Úrovci na ihrisku detskom. Mala sa šmíkala a ja som myslela, že musím to teraz vyhecovať. Idem si spraviť 5 zhybov. A neverila som, že sa to podarí. Dovtedy som išla tak 2-3, ale tak sa podarili. To už je badass, 5 zhybov. To už je veľký, ťažký nadprúmier na holku. Ale ty máš také dlouhé ruce. Takže, mám, hej. Si ozaj, však minule si hovoril. Ješak na benči, na benči. Či na benči to bolo? Možná tak na deadliftu i na benči. Keď som skúšala ten sumo deadlift, pamätáš? Hej. Jaký je to pocit, když dopadneš dobře na soutěži v silovém trojboji? Protože bikiny po soutěži jdou jíst. Je to pro tebe pocit, že ok, konečně mám hotovo teďka jdou jíst a žít? Ježiš, my jeme celou dobu na tej soutěži, takže jedlo nie. Neviem. Nejako to neprežívam tým, že nikdy to nie sú nejaké prvé miesta alebo extrémne výkony, tak proste zapíšem si väčšinou rekordy osobné a viem, na čom som a na čom môžem stávať do budúcna a ideme sa zlepšovať ďalej. Poslední súdeň si měla sice row, ale šla si v kategórii, ktorá bola v drezech, ne? Áno, ja som išla bez dresu, ale vlastne tak boli dresy povolené, že to bolo equip. Hej, to bolo včastej. Možná preto nebolo to umiestnenie. Hej, jak moc ťa bolí, že nemôžeš závodiť teda za ten týden? 4.4. v Zvolenie? Vo Zvolenie to malo byť, áno. A neviem, beriem to asi tak, ako to je. Nemá zmysel sa nad tým nejako pozastavovať, akože dám si trošku teraz tak voľnejšie, tak sú zavreté posilky, tak také domáce cvičenie a keď sa to otvorí, tak začneme ako keby na novo prípravu, akože svet nestojí na tom, či bola súťaž alebo nebola, aspoň teda môj, takže mne, nechcem povedať, že je mi to úplne jedno, som sa tam tešila, ale tak bude ďalšia súťaž, veď trojboj sa neruší, takže. Jak trénuješ doma? Sú to kliky ve stojce, nebo to nedávaš? Kliky v stojke. Nespravím asi ani jeden. Tak pôjde, to moc hľadek striktne neudeláš. Tak, ale musím to vyskúšať. Neskúšala som to ešte, ale no, nemyslím super. Si, že by som spravila. A začni tak, že budeš vlastne v tý stojce chvíľku držať a to krásne napompuje ramena. To je úžasný cvik. Jakože stabilita ramen. Pozor na zápěstí, jestli jsi měla problém s ním. To možná akoby neradím tě, aby si zkoušela hnedka, že to fakt je těžké na ty zápěstí, ale je to parádní cvik. Jsem to jezdil, myslím, že i jako rozcvičku před benchem. A trošku jsem ještě teda tam protažoval to hrudní páteř nahoru, abych tam měl. Kvůli mostiku? Hej. To byla jako součást rozcvičky na nějaký primární cvik. Ano. Měl jsem období, kde jsem chodil do CrossFit gymu. V Brně asi 40 minut jsem se rozcvičoval na bench, protože prostě buď uděláš mostík a budeš zdvíhat dobře, nebo neuděláš mostík a zdvíháš o 10 kg míň. Takže hej, musel jsem se rozcvičovat. To jsem i dřepy. Buď budu dřepovat přes záda, nebo prostě rozhybu ty, v mém případě kyčle, hips, boky. A bude to dobrý, nebo nebude. No. Takže měl jsem období, kde jsem musel hodně protahovat. Nebo uvolňovat a všechno dohromady. Zpátky k výživě. Jaká je tvoje budoucnost v tady tom prostředí? Chceš být online coach? Chceš být fitness blogger? Chceš být holka, který roste Instagram kvůli tomu, že dává recepty? Nebo kdo chceš být? Já chcem být někdo, kdo může ukázat ostatním cestu, že
výživa nie je taká zložitá, ako si myslia, že stačí proste vedieť zo pár základných pravidiel, upratať si v hlave a ono to pôjde, že nemám nejaké ambície mať nejaký veľký Instagram alebo tak, to určite nie. Alebo nejaký blog by som chcela mať v budúcnosti, lebo tak snažím sa písať aj o výžive, ale ono to asi časom príde so skúsenostiami. Trošku pokory treba. Hej, jsme zpátky u toho, na čem jsme začínali dneska, ale nevadí. Pro koho teďka píšeš a jaký myšlenky se snažíš dávat ven? Píšem teraz pre Actin a pre Fitland. To jsou také dvě hlavné spolupráce. A jaké myšlenky se snažím dávat von? Dáváš ven základy nebo nějaké strašně komplikované věci ohledně stravy, že tady ty věci ti zrychlí metabolismus nebo... A tady ty věci ti možná pomůžou se spalováním tuku víc, než by si čekala a tak dále. Většinou jsou to také ty základy, že ono paradoxně ľudia stále radi čítají o tom, ako schudnout, stále hľadajú prostě zázračné diety, pilky, hocičo. A já, i keď dostanem takéto zadanie, tak se snažím vždy tam nejako pretlačiť prostě. Strava primeraná, pestrá strava, dostatok pohybu, spánok, pohoda, také tie základné veci, ktoré vlastne nie sú žiadna veda a všetci vieme, že by sme to mali dodržiavať, ale tak hľadáme skratky a oni vlastne nie sú. Snažíš sa to dostať i k těm necvičícím lidem, nebo cíliš na tie, co trénujú, cvičej posilovne? Ja si myslím, že na Actine viac čítajú ozaj tí, čo cvičia v posilke, že oni sa tak profilujú viac na takých rekreačných športovcov, povedzme. A na Fitlande myslím si, že nás čítajú aj takí bežní ľudia, že čo si proste maminy, čo si doma zacvičia, keď majú čas, keď im dieťa zaspí, že je to také menej profesionálne z toho hľadiska, že nemajú také ambície v športe alebo v posilke. Ty lidi, co chodí do posilovny, tak mají vůči sobě povinnost, o který asi ještě nevědí, ale pokud to neudělají, tak nebudou mít výsledky. Mají vůči sobě povinnost naučit se o tom. To prostě, pokud nebudeš správně jíst, tak budeš vypadat pořád stejně a nemůžeš naplnit ten potenciál, jaký ti dává třeba ten trénink. Ale já si myslím, že je potřeba, aby se k tomu dostali ty běžní lidi, kvůli tomu, že ty lidi mají děti například a když to ty děti budou mít od malá, tak to můžou předat těm svým dětem a lidem ve stejném věku a tak dále. Budeš třeba do budoucna se snažit oslovit tady ty lidi, co netrénují formou článku a máš už nějaký plán, jak to udělat, tak aby si je fakt třeba zapojila nějakým způsobem nebo aby si je motivovala, aby si je vyzvala k tomu, že pojďte vyzkoušet aspoň ty základy v té stravě, jako víc ovoce, zeleniny, víc nebo dostatek bílkovin, možná, že trošku víc bílkovin udělá obrovskou změnu v tom, jak se cítí, jak jsou zasycený a tak dále. Máš nějaký nápad, jak to dostat mezi ty lidi? Vůbec jsem nad tím zatím takto nerozmýšlela. Já mám ještě sestru 13-ročnou, tak tu se snažím tak pomaličky zasvěcovat do toho. Mamina si velmi nenechá do toho kecať, ale... Ešte takto vo veľkom som nad tým nerozmýšľala, že určite by som si chcela raz založiť nejaký blog, keď budem mať čo povedať, ale neviem ti na to dopovedať. Nejaká výživová poradna? Niečo možno, že by sa našlo, že by som mohla, ale ja tiež chcem najskôr sa trošku tak viac oťukať a nabrať ešte viac skúseností, lebo to, že poradíš pár ľuďom s jedálničkom, z teba ešte nerobí proste niekoho, čo si môžeš otvoriť online coaching a teraz ísť húfne radiť ostatným. Co sa musíš ešte dozvieť k tomu, aby si mohla radiť? Ježiš. Protože ty si myslíš, že nevíš, nebo že z toho dosť nedokázala, nebo že sa v tom možná nepohybuješ tak dlho, ale to nutne není pravda. Ja by som sa chcela ešte skôr zdokonaliť v takých veciach, ako je nejaká komunikácia s klientom, psychológia a to, lebo tam strašne pokrivkávam a môžem proste niečo vedieť o tej strave, ale ja pokiaľ to nebudem vedieť podať takou ľudskou rečou, alebo
vyloženě pomôcť tomu človeku s tým, čo prežíva, nejako ho namotivovať, tak je to vlastne celé zbytočné. Asi tvoj největší projekt spojený s výživou, teda aspoň zatím, je malá Vicky? Asi áno. Jak to bude pokračovat u ní? Zkusíš jí třeba dát nějaký sporty, aby mohla žít takhle zdravě, a zkoušet na ní různý druhy výživy tak, aby třeba měla břišáky, až jí bude 12, nebo aby měla svaly, nebo aby byla prostě tak silná, že ty športy bude moct dělat líp než její vrstevnice? A nebo pro ní nemáš nějaký takovýhle cíl zatím? Kámo, ona má brušaky teraz, má 4 roky, spraví zhyb, spraví 3 kliky. Tak ona bola vždy taká inak svalnatejšia než ostatné deti. A ona je proste silná, ona ale chodí na tanečnú, to som ju dala hneď. To je taká všestranná príprava, majú tam nejakú gymnastiku, taká základná koordinácia. Takže niečo, čím som si prešla aj ja, tak tam chodí, to ju baví. A chcela by som určite, aby si vyskúšala čo najväčšie spektrum toho, čo dokáže, a nech si potom už ona sama vyberie. Proteiny dáš teďka nikdy, nebo ešte nemiela? A mala minule. Keď sme boli u Jakuba, tak vyjedala lyžičkou, to objavila a strašne jej to chutilo. Jedla prášek lyžičkou? Normálne jedla ten prášek lyžičkou, hej, ale tak potom som to stopla, že stačí. Kokos. To koľko da sa mohla dostať bielkovi? To čo je? No ale akože inak nemá to na... To bolo také výnimočné, fakt. Mm. Ale tak ona už vie, že napríklad ona sama povie, že mami, dáme si meso na svaly, dáme si syr na svaly, bielkoviny, vie, že mrkva je na oči, a vždy, keď niečo je, tak sa ma pýta, že mami, načo je toto dobré, načo je toto dobré. Že aj ona, snažím sa jej to tak prepájať s tým, nielen, že toto je zelenina a väčšinou je hnusná, ale proste toto je zelenina a jeme ju preto, aby sme mali zdravé oči alebo niečo podobné. Ok, takže o výživě už to ví víc jak běžná veřejnost. Športy bude robit kvůli tomu, že vím, je dobrá, to k tomu vlastně stačí, protože až jak já se předvedu, asi ukážu, jak jsem dobrá. Jaká je teda teďka ta tvoje povinnost mamky vůči dceři? Co se jí musíš teďka snažit naučit? Samostatnosti, oj, to by ti Jakub vedel hovoriť. Samostatnosti, aby bola si sama sebou taká viac istá. Ona stále má ešte také chvíľky, kedy si neverí. Pokom to má? aha. Tak to, na tomto by som chcela popracovať. Takže ty si uvedomuješ možná svoje slabiny a skúsiš Vicky naučiť, aby je neměla. Tady ty slabiny, které jsou třeba o tom sebevědomí a tak dále. Áno. Určitě se budem snažit, aby rozmýšlela tak vo väčšom, že nielen v rámci Uhrovca a čo môže dosiahnuť tam, alebo že teraz som najlepšia na škole, kde je 150 ľudí, ale aby proste myslela viac globálne, aby dokázala do budúcna využiť všetky tie možnosti, ktoré dnes má. Čo to znamená? Chceš jenom, aby byla milionářka, nebo aby byla mistryně světa, nebo olympijská vítězka, nebo chceš prostě, aby mohla robit, co chce, kvůli tomu, že má možnosti, které jsou na základě toho, že je dobrá ve všem. Aby byla slušně vychovaná, aby byla spokojná, a aby robila, aby mohla robit to, co ji baví. Aby Až to zjistí. Až to zistí, áno. Aby to nebolo o tom, že ide na 8 hodín do fabriky a vlastne ju nebaví celý život, lebo len mukuje od rána do večera, ale aby mala možnosť sa fakt realizovať v tom, čo ju naplňa. Je tady toto složité? Byť mamou, je toto nejtežší? Je to také. Je to ťažké, určite. To by som klamala, keby som povedala, že nie. Ale ja si to užívam. Bože, myslím, že tie deti nám to každý deň oplácajú oveľa, oveľa viac. Co je s ní nejsložitější? V čem leze tím niečo na nervy, alebo to tak nefunguje? Joj, tak aj ona ma dokáže nahnevať. Teraz také posledné. Ona sa strašne dlho vie niekde chystať. Ja poviem, ideme sa prejsť, alebo ideme sa bicyklovať, a ona si musí nachystať 4 plyšakov, 2 kabelky,
4 náramky má, takže toto na to musíme trošku popracovať. Ale ona presne vie, ona strašne dobre pozoruje ľudí a také sociálne kontakty a dokáže, nie že vyvolať konflikt, ale, ale zaujímajú to. A ona presne vie, na ktorú strunku treba brnknúť, aby vyvolala takú nejakú reakciu, ktorú chce. To jak dlho už má tady tú schopnosť? To je hodne zaujímavé. U 4 leta? 4 roky má. Ja wow. Všímam si to možno tak posledného pol roka, keď už aj trošku to myslenie sa tak mení, dospieva. To môže byť strašne zlobré. Môže sa naučiť kluky udiať presne to, co ona bude chtít. To je hodne zaujímavá schopnosť. A už měla prvú pusu? Akože myslíš? No mala frajera, ale nevyšlo to, lebo prestal chodiť do škôlky. Dostal kiahne a hotovo. Som sa, že ho predbiehla v niečom, nebo nic takového. Nie, nie. Prestal chodiť do škôlky, takže bolo po vzťahu. OK, zajímavé, zajímavé. Kedy bude další súťaž? Už víš, nebo ešte nevíš? Nevieme vôbec. Odsunuli sa súťaže, aspoň čo ja viem, že sa budú riešiť na jesenú sezónu, ale tak priorita sú tie medzinárodné súťaže a národné majstrovstvá. Uvidíme, či nám nechajú. Jaký článek teraz chystáš? Pre Aktin som robila rozhovor s jedným psychologom z Anabel centra o poruchách príjmu potravy. Môže byť. Ten by mal vysť, ten je taký celkom podarený. A prečo nechudnem, aj keď jem strašne málo? To je taká téma, možno aktuálna. V pondelí bych měl nahrávat podcast s jednou holčinou, ktorá je vlastne ten nejčastejší prípad klienta, jakýho ja mám. Přijde za mnou holka, ktorá 3 roky všetko robí špatne, nabrala, schudla, je strašne málo, ale pořád je tučná. A tím, že to robila tak dlouho, tak už je zoufala. A myslím si, že ok, teďka konečně schodnu, protože se jdu platit trenéra. A ona za mnou přijde s tím, že já jim 900 kalorií denně. Robila jsem každý den kardio, cvičím 5x-6x týdně. A já to s ní můžu zkusit, protože jí chci pomoct, ale už tak vím, že ok, asi to nepůjde. Bylo by štěstí, kdyby to šlo jenom tou úpravou stravy, protože jenom o tom to je. A je i tak dávám 2x víc kalorií, než ona jedla poslední rok. A to je ten... To je ten nejčastější prototyp klienta, který za mnou přijde. A těch holek je strašně moc, takže já tady toho holku zkusím vyspovídat, protože my se sebou teďka máme úžasných 10 týdnů, po tom, co ten začátek spolupráce byl prostě hrozný. Já jsem jí musel dát hodně jídla, musel jsem jí zakázat kardio, jsem se prostě oddychla a ty holky si to neuvědomují. A čím díl to robí špatně, tím ještě hůř prohlubují ten problém, takže doufám, že v pondělí nahráme tady tu epizodu s klientkou. Těším se na to, protože to může být extrémně hodnotná epizoda. Já si to nevím představit, jíst například 900 kalorií za den, to je extrém. To fakt nevím si představit na tom existovat. A ono potom ale zase druhý extrém. A tak je koncipovaný aj ten článok, je, že vlastně ľudia si myslí, že jde málo, ale v skutečnosti málo vůbec nejde. Ano, to jsem moc rád, že jsi tady ten rozhovor urobila. To může být hodně, nebo článek, to může být hodně přínosné a myslím si, že ta psychologie je téma, který bude další roky hodně častý. Mě to vlastně vnuklo do hlavy ta Saskia Cakoci, která to řekla u mě v podcastu. A já nad tím přemýšlím, zkouším se o tom hledat nějaké věci, protože je, můj check-in je fakt třeba často jenom ta psychologie s tím klientem. Já nemůžu vědět, co tomu klientovi mám říct. To podle mě nemůže ani psycholog vědět. Ale nechci tady to řešit. Chci s nima řešit to, že ok, pojďme nabírat svaly, pojďme nabírat sílu a já prostě nemůžu, protože oni ještě další 3-4 měsíce nebudou v tady té situaci. A to je škoda. Ale nejlepší situace je taková, že za mnou přijde někdo, kdo má málo svalů, malou sílu, ale jí hodně. Já s ním člověkem můžu dělat cokoliv. Ano. Ono je to taká tenká hranica veľmi a my keď sme začali, ja si myslím, že viacerí na výžive sme mali také pocity, že keď sme začali to študovať, že tí brďoveď my, aby sme boli v tomto fakt machri, tak musíme vyštudovať ešte medicínu, biochémiu, psychológiu. Medicínu podľa mňa ne, pretože to biochémie ti dá vlastne to, co ti dá tá medicína. Možná.
Môže byť, no len plus ešte rôzne také tie ochorenia tráviaceho traktu a ono, tá klinická výživa je veľmi zaujímavá, že vlastne ako sa je pri jednotlivých ochoreniach, takže z toho pohľadu možno medicínu, vieš, že taký nejaký, také pozadie vedieť k tomu všetkému. To pozadie už je, hej, stejne tak ako ľudia na medicíne by mali mít výživu jako podle mě mnohem zásadnější část toho studia. Protože zase já opakuju, já neznám doktory, který raději lidem uprav stravu a je staré to. Přitom diabetes do pekla, obezita do pekla. To jsou všetko věci, které jsou velmi ľahko ovplyvnitelné stravou a hlavně jim vieš predchádzať účinne tou stravou a to nie je teraz, že my si tu povieme za stolom v kuchyni, ale to sú proste overené veci, ktoré nám hovorili v škole, že možno je otázka času, kedy sa napríklad cvičenie bude predpisovať na recept, lebo to máš proste to najlepšie, čo môžeme robiť pre seba. Hýbať sa. Mne sice pri myšlenka 10 000 kroků denne strašne hloupá, pretože proč by někdo měl prostě večer jít, zebrat se a nachodit ty kroky, že by se měl hýbat celý den. Ale to není ta realita dnešní doby. Doby, kdy lidi prostě sedí za počítačem a to je ta jejich práce od 8 ráno do 6 odpoledne. Teď mám klienta, který ráno chodí do činkárny Čambal, celý den je v robotě a přijde domů a má rodinu. Hmm. Ale teď, jak je karanténa, tak nám to jde dolů mnohem rychlejc, spávání toku, protože je doma s rodinou, hejbe se a jde na procházku, tréninky stíhá úplně stejně, možná ještě se dá 20 minut si zaběhá a to je ten rozdíl, že sedím u počítače versus trávím čas doma s rodinou a prostě víc nachodím. Nesedím, ale stojím a hej, no. Teraz je taká doba, že většina lidí, pokud se chce hýbať, tak to nie je taká prirodzená súčasť dňa, ale proste musíš si na to vyčleniť čas. Musíš si vyčleniť čas na tréning, na nábeh, určite na prechádzku, že je to niečo, s čím musíš počítať dopredu. Nie je to len, že sa to vyskytne, lebo teraz proste chodíme autami, električkami, hocičím. Takže je to také ťažšie sa hýbať. Dobre, Erika, ďakujem za nahrávanie, ale přesto ťa ešte poprosím, máš nějaký vzkaz pro tu běžnou veřejnost ohledně výživy? Aby jsme si to zbytečně nekomplikovali a radšej si prečítali jednu učebnicu fyziologie a ta vám dá oveľa viac ako roky čítania nějakých pofiderných článků na internete. Kokos, lidi se mě teď, dej mi jednu knížku, kterou jsem vám přečíst o kulturistice a říkám, ok, přečti si fyziologii. Tu nejistou s tou, kterou najdeš. Ano, ano. Tam zjistíš všechno. Na tom to stojí aj padá. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem.